Tento týden až do soboty soutěžíme o 3 klávesnice U-Rage. Jsou podsvícený a mechanický. A je to skutečně U-Rage anebo Your-Rage? Co myslíš? To byl tvůj žaludek. Dnes hrajeme o 3 mechanické herní klávesnice U-Rage Exodus 900 s plným anti-ghostingem, RGB podsvícením, specializovanými makrotlačítky a s luxusním softwarem na nastavení. A jak zní otázka pro tento týden? Proti komu budeme bojovat v Back 4 Blood? Pošlete SMS na číslo 906-06-13 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že proti zombíkům. A pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že proti medvědům. Každá správná SMS vyhrává 150 korunový kupon u našeho partnera Alza.cz.